Prvního dne v týdnu, časně z rána, přišly ženy ke hrobu. Nalezli kámen odvalený. Najednou k nich stáli dva muži v bílém rouchu a řekli jim: nelekejte se, proč hledáte živého mezi mrtvými? Není tady. Ježíš ukřižovaný byl vzkříšen. Vzpomeňte si, jak vám řekl: Syn člověka musí být vydán do rukou hříšníků, být ukřižován a třetího dne vstát. Ale nyní rychle jděte a povězte jeho učedníkům, že byl vzkříšen z mrtvých. Jde před vámi do Galileje. Tam ho uvidíte. Ženy odešly od hrobu s velkým strachem a velkou radostí a běžely to oznámit jeho učedníkům.
a pánové, letos, teda od 13, jestli počítám správně, od roku 2004, tady každý rok předváníme naše pašivé divadlo. Jsem z toho úplně dojatý, protože stále sem chodíte, stále vás to baví, ale já bych chtěl hlavně poděkovat všem, kteří tady nám s tím pomohli, protože jednak musím, a jednak jinak není ani možnost. Takže samozřejmě oficiálně musím poděkovat městu Česká Lípa, že tady můžeme pořádat kulturáku, teda pardon, kultuře Česká Lípa, že nám zapůjčili prachťáky, Hrad Lipí, který nám tady poskytne prostor. Musím obrovsky, řekni to pak, Bobe, poděkovat Zušce Česká Lípa. Obrovský potlesk pro ně, protože bez nich bychom neměli muziku. Nastupuje nám tady orchestr Zuš Česká Lípa. Obrovský potlesk pro muzikanty, protože my se zahřejeme při tom hraní, ale jim mrznou prsty na těch nástrojích. Obrovský potlesk, protože to byl úžasný výkon. Samozřejmě tento ansábl vystupuje pod vedením mistra Pavla Hryce. Obrovský potlesk. Když jsme u hudby, tak nesmím zapomenout na autora této muziky. Je to Marek Kučera, takže potlesk i pro tohoto toho úžasného člověka. Abych nezapomněl, protože to dělám velice často, tak zvukaře letos nevynechám. No a teďkon jsem si Pavel... Pepa Pelc. Potlesk pro zvukaře, protože s náma to je taky problém. Ozvučí ten blázinec. Tak. No a jsme u herců. Kristus letošní a po 2 roky předtím. Jenom rok? Já už to mám. Takže Jakub Neumayer. Tak. Mezi dalšími tady Kajfáš, Bob Suchý. Jeho kolega Ananáš, Dave. Možná jste někdo poznali bývalého Krista, nyní odsouzeného největšího zločince, Tomáš Křivánek. Chorus, Petr Hezmanský. Heroda hrál Ondřej Víteček. Samozřejmě potlesk i pro jeho kurtizány. Zádu se schovává úžasný jídáš Olda Prokop. Nesmím zapomenout na část naší rodiny, která se tady k nám přidala. Naši strážný mistr Vencovský. Mimochodem, velká výpomoc, co se týče plakátů a tisku. Tak, nerad bych zapomněl na skupiny, které se nám tady podělí. Tamhle vzadu máme Bohemiku, říkám to správně, Legionáře a Šiavy, další Římany. Když jsme u těch Římanů, tak samozřejmě nesmím zapomenout na Piláta, jak mi tady napovídají, Pepa Fárek, který byl Kriste, tak se nám vrátil opět v úžasné roli Piláta. Marie Matka a její přímze moje drahá žena Ivanka, která jako jediná to tady se mnou táhne od roku 2004. Obrovský potlesk pro ní, protože vydržet se mnou a tady ten blázinec, to je opravdu svatá trpělivost. Tak, Andělu, naši zpěvačku, teda já nevím, jak se jmenuje doopravdy. Šárka. Takže potlesk i pro tento úžasný jemný zpěv. Samozřejmě spousta dalších lidí, kteří se na tom podíleli. Děkuji. Já vám hrozně moc děkuji. A prosím vás, na závěr si nechávám toho člověka, který nám to letos opravdu vyšperkoval. Jeho vlastně účasti si hrozně moc vážím a myslím, že i všichni ostatní. A to prosím obrovský potlesk pro Františka Zborníka, který nám dělal režijní dozor a obrovský dík. Děkujeme, Františku. Pojď sem.
Děkuji moc, Františku. Tak. A na úplný závěr, já vím, že už se teď těšíte ke svařáčkům a domů do Teplíčka. Velký dík samozřejmě taky vám, protože nás, bez vás bychom tohle divadlo nehráli. Ale já bych měl takovou velkou prosbu. Zítra budeme stěhovat praktikáble. Kdo máte, prosím vás, volnou ruku, přijďte nám pomoct, protože do 2:00 nejpozději všechno musí být uklizeno v kulturním domě. A já už nemám kapacitu, protože jsem tady všechno stavěl. Jsme tady od rána zhruba od 9:30 a budeme ve 2:00 to musíme mít všechno v kulturáku. Pak ještě si budeme balit doma, ale... Takže já vám děkuji. Dějte se krásně, požehnané svátky a děkujeme za vaši přízeň. A když to vyjde, tak příští rok se tady zase sejdeme třeba. Děkujeme. Díky, Bobe. Díky moc, ale bylo to paráda. Thank you.